Jo. Teď to přijde. To je super, teď začne chcát. Počkej chvíle ještě. Co? No, tak musíš být vidět. Tak. Dobrý. Kam jede? Rubej si jde. Odbočka. A teď to přijde. Jeď. Už ti funím na hrb. Jo, bodáč. Ještě drží Rubej. Máš torc, ty. Jsi ten velký zvlášť. Ne? Já ani tady tam je.
Pozdravuj doma. Papa.